Veselý z nového veselý. Kto včera sledoval prejav báťušky Putina v Ruskej dume, ten dnes veľmi dobre vie, čo sa to vlastne v tých posledných pár dňoch stalo. Ono sa stalo vlastně toto. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se prosím vás zeptat, jestli jsem tady správně? Já jsem Ukrajina. No výborně, tak to jsem tady správně. Já jsem Rusko, prosím vás, paní. My jsme si tady u vás zhruba před 70 lety zapomněli takovou, my bychom to rádi zpátky teď, víte, takovou malou věc. Prosím vás, co mi sem lezete, co si to dovolujete? Nic, takovou malou Krym, víte? Tam ho vidím, už za mě mává celý, ten je nadšený, to je shledání. Počkejte, co to děláte, co mi to berete, to je můj Krym, to je moje. Jak tvoje? Jaký tvoje? Vidíš ty svaly? Vidíš je? Tak se ke mně chojí úctivě. Krym je můj. Jsem si ho tady zapomněl, teď se ho beru zpátky. Ale... Ale, jaký ale? Já se s tebou, Helen, nebudu hádat. Já nemám rád konflikty, jo? Prostě si ho beru a basta. Tak si chytrá baba, to pochopíš, ne? Já jsem ti vděčný, že jsi o něho starala, to je jako jasný, ale však my budeme ještě kamoši. Hele, koukej, tam někdo běží. Ale to bude asi sem, ne? No tak než oni přijdou, tak tady už budu pryč. Ale hezky to tady máš, hezky, moc, ne, mě se tady opravdu líbí, krásný to tady máš, jo. No však, já se zase někdy stavím.